Ahoj, já jsem Vojta a možná si říkáte, co tady jako sakra děláte, na co se to vlastně budete koukat. No, jako já upřímně sám taky vlastně moc nevím. Jednou jsem prostě dostal zprávu od mýho kolegy, jestli nechci jet na výlet, říkám, jaký výlet, sakra, jako nějaký malý výlet. No, úplně malý výlet to nebyl. Jeli jsme do Německa, kde jsme si řekli, že pomocí Deutschlandticketu tady, že budeme cestovat primárně vlakem, objedeme všechny sousední země Německa. No a na tohle se budeme koukat. No a nebude to jen takový ledákej výlet, prostě, že uvidíte nějaký jako super zážitky, to samozřejmě to jako o tom není žádná. A spíš to nějaké jako osobní mapování toho našeho putování a jakýchsi takzvaně stresí, radostí a nějaké jako trošku i fuck upů. Ale myslím, že to bude hodně zajímavý, jako výživný. Já vám přeji, abyste si ten film užili a je možný, že hodně věcí třeba nebudete chápat, ale o tom to prostě je zatím. A vlastně tady uděláme jako srovnávací test nějakých cen. Na to jsem do Francie a potom jsem do Německa. Je to Německo nějaká nejlepší. Povolil se tam, bude se tam podobně, třeba ty si budou levnější. Možná, že to Polsko bude jako... Dobrý den, mé jméno je Vojta, neboli Zaui. Tadyhle je můj kolega. Bonjour, je m'appelle Rostia et je voudrais vous bien inviter à rejoindre notre parcours en Allemagne. Oui, oui. Je suis avec David et avec... Je suis David, bonjour, madame, monsieur. Vojta, oui, c'est ça. Že si Vojta, no tak dobře, tak to byla taková vzpomínková. A my už se těšíme tady s panem Umpevit. My už se těšíme na Německo, ano, To koupil. na německý tripíček. Hodný tady pan Ruzák běží. A děkuji vám, vidíme se brzy v Ústí nad Labem. Přátelé, vítáme vás právě z Ústí nad Labem, Rosto už se tady těší. Cześć, mnie zwati Roszczyk i ja pojechałem z Dawidką i Wojcieszką do Niemczyny. Blázen. Tak jo, přátelé, běžte se. Když jsi pokřtil? Nechtěl tě ukazovat. Mierda. Rozcáváš za poust? Do půlnoci. Tady do Close Friends, odkud jsem odebral Cyrila, aby nezjistil o naší trce. No tohle co jsem chtěl dozvědět. Jsem nesmí dostat ten link na to neveřejný YouTube video. Promiň se mi. Omlouvám se. Ale čus, zdravím právě z mostu. Nádhera. Je to tady pěkně zahulený. Kluci už jsou v ráži takzvaně. A jdeme na free bagošku, tak uvidíme, jak to dopadne. A je to tak prostě nádhera. Chebíček, mostíček, vole. A bagoška už nás čeká. Už na nás čeká. Je to strašně dobré recenze na Google. Tak strašně dobrý recenze. Dobrá, ty máš 20 minut. Tak to stíháme na té minut. Tebe luxusní čtečky. Look at that biggest class. Wow. Oh, that's true, that's the single Mám posádička bude, ale musíš to ještě brněnské, když se Taky dobrý Olomouc za 72. Já bych to zkusil. To ne, tak to není možný. To už nevím, že platíš za mají ministrace Nova Gdy, mají zadarmo. A nemůžeš chodit tak často, musíš opět.
A pak nemůžu tě stíhat jako policie, pak je však lepší. Podle mě ne. Tak to je jejich blbý, jako že jste stále. To je neuvěřitelné. Já vás zdravím. Minule jsme se tady reklamovali, že nebyly úplně plesní bagety. No a tak nám paní na obsluze nebo na podpoře napsala, že je to moc líto a že příště máme ukázat tohle mail obsluze a udělají nám 2 švýcarské bagety. A víte, jak skončily 2 švýcarské bagety? Končí tak, že máme ještě velký ictíčka, máme 2 patatasy, meníčka a ještě jsou oba 2 bez leptoje. Zadarmo, normálně to stalo třeba 4 kg. 4 kg, za free. Neuvěřitelný tohle. Vyhoď to. Je to ty kašky. Takže jak ti to chutná? To zase asi dobrý. Basu se vůbec kurvej. Tu severku nestíháme. Ne. Řekni, Severku jak ti nestíháme. chutnalo? Je to úplně odporný. Fuj, i ty patatasy bez chuti. Ta bageta je úplně špinavá. Jakože, aspoň to ictíčko. Trošku bych možná vzal. K čemu? Co bude hodit? Úplně Můžeš tak. Můžeš se to vysrat, ne? Takže asi tak, ty vole, tady to utnu, vole. Ahoj lidi, já vás vítám z mostu a právě tady máme nádherné nepřežný náměstí Rostislové, co mi k tomu povíš? Já vás vítám tady v tomto krásném městě. Ještě běž tam chceš vidět líp. Tohle je krásné město, most, vítejte v Ústeckém kraji a jsme tady v místě s největší sociální vyloučení v České republice. Ahoj tady, ahoj. Sladbáci. Čau. Město Most má hlubokou historii, avšak nešťastně za minulého režimu se stalo obětí uhelné těžby, tudíž bylo srovnáno celé staré město se zemí. Jediné, co zbylo, bylo kostel, který byl přestěhovaný po kolejích. Světový unikát, několik stovek metrů dále od místa těžby. A špatně ho natočili. Špatně ho natočili, není oltářem natočený na východ, což znamená, že nemůže být vysvěcen, tudíž není oficiálním poutním místem mosteckých křesťanů, avšak v Mostě najdeme řadu nových staveb, co se týče právě křesťanské katolické církve či českohusické. Dobře, děkujem. A roste mi tam všechno ještě jízdní řády, jestli to opravdu tady jde. Protože minule pamatuju, nám to měl třeba mít zpoždění. No, takže tam jsem to zkoušel. To nejde. Když jim ukázal e-mail, tak by co udělali a vzali by to klepnu a že nám pak nám znamená. Ale že tohle je extra. Ještě vlas pak. Máš se to, ale to je vlas, vole. Je to mám mimo systém a ještě jim někde klepnu. Bonjour, je voudrais inviter vous chez notre vidéo à la région de Ussy. Nous avons en émergence avec une madame qui est blessée ici par n'importe quelle raison, et nous ne savons pas. Mais voilà. C'est un problème grave pour vous parce que nous travaillons en train en Beijing. Oui, oui, il nous faut changer le train tout de suite, immédiatement. Pourtant, nous n'avons pas beaucoup de temps, c'est un peu grave ça, oui, voilà. Ouais. Merci beaucoup. Je pense que les gens autour de nous sont un peu déroutants à cause de nous parler en français, oui, c'est ça. Les fuck. Oui. Et quoi? Fuck. Et Les tu arrives pas à comprendre la langue française, non? Oui. C'est très bien. Juste les gens de Prague qui peuvent comprendre le français, oui, c'est ça. Quoi? To je jedno. Lidi, kvůli tomu, že se nějaká paní vysekala, tak jsem měl zpoždění 30 minut. To znamená, že teď máme alternativní plán a to je takzvaně bus, potom přívoz a potom vláček. Doufám, že to stihneme. Já vám vysvětlím tady Davidův geniální plán, jo. Takže my budeme tady a potřebujeme tudy, takže půjdeme po téhle čáře. Kolik to březňaka za 38 korun. Ty píč, to je cena dobrá. Mlsný, kluci, mlsný. Když jsem jel na tohle v těch Pardubicích a Hradeckých tady těm všem hrám, tak jsem měl tak jízdek, že to pochopil, jako jsem pípal to píplovi. To je jako jsem pípal vždycky na nástupu autobusu. Jsem v Hřensku, je to tady krásný. Ty skály, ne? Takže
takže tak. Kapka tripy takzvaně. Kapka. Velmi dobrá. Takže přátelé, ten pohled. Tady je chlapec a volavka. Že jo. Bojen Heron, děkujeme. To je španělský ptáček. No to žere, vole, David, každý den. Tak jo. Jdeme se projít, je to krásný. Danke. No jasně, tak to je německý dostatek. Když je to pádle kvál, tak to nebylo německý. To je v prdeli. Se poseru. Počkej, tady se společně dojdeme dál. No a teď to je prostě plakát prostě z nacistického Německa. Jako. No nic. To je strašný. To je mládež. Poslali do koncentráku, reálně. Tak už je mě zkusit trošku do koncentráku, dáš na chvíli. A co to přežil? Pracovali, víš? Ale ty si tam nebudu dělat. Protože v Německu si to jako nedělá nikdo. Ty je to Německo. Ty je to v Německu. Jako myslím fakt, že Německo jsou úplně ukurvilo. Má žebráka na všem. To je jako, že tady nás To jsme ještě na východní, počkej se na to západní. Tam přijde tam tě kmetnou za to tvoje trika. Na východním Německu je těch jako náčků dost víc. Tam to AFDK, no. No protože ono východní Německo bylo líp denacifikovaný, ale pak potom, co padla zeď, tak tady to byl strašný bordel a vůbec jako nikdo nevěděl, co se tady legální a co ne. Takže jsem všichni náckové ze západního Německa utekli. Děti ze stanice ZO. No, jako jo. Děkuji za tenhle vizuál, za tohle zaramování a propojení těchto dvou To je mega dobrý doj. To je jaká studentská směs, to je luxusní. To jo, no. Trošku jenom. Nejsem to squirrel, jak lesa. A moje dej. To fakt banger. Ale to dobrý, je to taky dobrý. A jdeme. Willkommen in Karl-Marx-Stadt. A najebat to teď, ale než si to sebou ten lístek, kdyby to tak šlo. Mají to tak? Kdyby to bylo tak, to bylo dobrý. Chuť krasota. Děkuji, ten tady chvílejte. Dobrou chuť. Wow, to je prostě epický, prostě podívejte na to, wow. To je prostě 11 metrová socha Karla Marxe. To je úžasný. To je šťastný. Tady je zákaz, vole. No, Lenina, já jsem hledal Lenina, ale oni Lenina se moc nemají. Je nějaká jedna, ale to nějaký budou bojů. Ale se ještě stýkám. Ale to nic nemyslím. Ale já nechápu tyhle tlačítka, jak to funguje, vole. Je to prostě jebnout. Ale já to... Monument of the focus of the annual one-made demonstration. Panu Marksovi Rosate. Rostan má slova. A co to je, Davide? Très bon, très bon. Monsieur Marx est super parce que ces grandes statues avec Monsieur Rossot qui maintenant désolé. joue avec ses portables. C'est fascinant, totalement. Oui. Extrêmement fascinant. Comme Belarus. Ouais. C'est pas bien. Bonjour.
proto se nehlásil, protože jsme byli nasraný jak svině a teď on tady momentálně děláme stan a je to takový luxusní. Trošku jsme podcenili čas, protože je to momentálně 22:16 a je strašná tma, takže zítra budeme muset kemp setupnout jenom dřív. Je to v pořádku, ale za mě, já jsem spokojený. Ale jenom musím to setupnout dřív, jo, kdo se neměl setupnout, bude v píči. Jak tím teď všechno? Ale jako pro jednoho ideál. No, v recenzích psali lidi, pro dva to fakt není. Zajímavé. Tak jdeme spinkat, teda se ještě slyšel vychcat. Ale to nejak vymyslet. Prostě celý den kozí. Zaření tričko, zaření dobrou noc. Dobrý den a dobrou noc. Podařilo se nám hezky zabalit a teď tady máme hezký Red Light District tady pro dva. Je no, a proč jsme tady? Tak jo, tak dobrou noc. Doufám, že se nám bude spát hezky a že se bude vykykat. Krásnou noc přeji všem dobrodruhům. Prostě milujeme přírodu dost. Já vás to nevím, oblíbená část přírody je tak, kde hrajete bravku. Kurva, no. Ahoj, já jsem Cyril. Dáme pivo? Máš coś? Dobrý. Já bych to dal teďka pěkně pověsit. A tenhle stranou bokrou ven. Případně prostě ve těma rasoťáckým toilet paperem. Mierda! Já se chci spálit. Ty už rozsud. Ale my jsme se ten stan celý. Ale jako trochu to funguje, ale Ale jsou zpátky rozseté, ty si jenom rozprostřel. A zase spodě jsou v tom. Kdybychom to teď otočili a vyjebali jako stejně jak tam. Tak 4,5 koruny. Tohle přeji vám moc krásné ráno z německých končin a právě jsme se vypakovali nádherně, jak se můžeme vidět na záběrech, tady kluci vymrdávají vole ten stan od těch komárů nebo od té vody a my se teď tady těšíme, musíme napovat na tu tramvaj vyjebanou, kterou dneska natočíme, včera jsme ji nenatočili, protože není tak nasraný, myslím, že právem, takže máte někdo něco, kluci ještě? Já řeknu tak, že já moc nepodporuji alkohol po ránu, ale Občas se tam musí. Když prostě se úplně vykorvený a jakože rád bych si prostě doma zašel takhle na hajzl do vlaku, akorát tahle skurvená tramvaj nejela, tak prostě asi to dopiju. Dopij. A Rosto, ty máš něco? Jsme kluci v akci a budeme v akci zase. Děkuju pane Janku Rubleši a s Bohem. V tom Rakousku, to bychom mohli vodat, vždycky tam dát. No, tam jak je to hranice teď Švýcarsko-Rakousko tohle. A tam je ten přístřešek. Máte jako v lese a to prostě přístřešek těch dětí, jako to tam dělají ze školy. Tam je normálně hamaky a ty veřejný, ty pevný. Je tam prostě. Vrátní sprintí, protože už tady bliká jako úplný čurák. A vymýšlel si, že to neodjele, protože jestli je, tak jsme v píči. Když to bliká, to přijede jenom. Jo. Jíži, ty skurvený Citybán, vole. Tramvaj, největší tramvaj z prdele. Ach jo. Třeba první SAU, jak to jede, vole. Ty jsi zdravý ten výhled? Jo. Ale do 4. Tak to není, jo? Je? Ty tady nějaký ten plasty taky. Jako místnost, to máš přijít vod. Dobrý Citybán, DC. Jako není špatný kurz. Proč nemůžu mezi? Protože to je jako silně městský, že jo? No a to nejde na ty to? Možná by se neschávali ty lidi, ne? Možná jo, já nevím. Tak jsou dva tohle tak...
Je tam kamera? Není, na hajzlu nemůže být kamera. Tak ber. Zdravím vás. Jsem to já. Magistr bakalář. Ne, nejsem. Podívejte se na nějakou video od proletářů, vole. Kokotí skurvený. Vyjebaný. Ne, nejsou to hodný. Už běžej. Hodný kamarádi. To se hádá, tak parking. Dobrý den, tamto byl pomník chemnickému povstání v roce 1919, kdy chemnický pracující lid, respektive společně s jinými saskými obyvateli právě dnešní Spolkové republiky Sasko vyhlásili lidovou republiku v rámci boje proti právě poválečnému uspořádání v Německu, po první světové válce, ale byli krvavě potlačeni německou armádou a paramilitárními jednotkami Freikorps, které se posléze integrovaly do fašistických kruhů, například v SA. Děkujeme Rosto za historickou vsuvku a myslím, že se vám na nádraží. Tady policajt, vole, v tom, policajt v helmě, cyklistický. Z DB Sicherheit, vole. Miera. Leipzig Hauptbahnhof. Bitte aussteigen Sie. No nic, prostě jdeme dál. Leipzig, teď. Přestupujeme na S-Bahn a jdeme dál. Čus. Ale ten nevěděl, jestli tam bude kavička. Jak jinak shrnout pocity? Ponerpěme, s nosotem dobře žijeme. Skurvený Amsterdam, jedeme. I tell to you, easy to say. Ty slova jsou prostě o nějaký entríčko. Jsme v Berlin Hauptbahnhof a právě tady scrollujeme Reelska a tady piju tenhle unikátní Fana. 2 litry, euro 29, velmi dobrá cena, je to naše celé jídlo na dnešní den. Máme ještě nějaký chipsy a uvidíme, no, jedeme prostě do Polska, jedeme k moři, jedeme se prostě mega najet, no. Děkuji, Rostislave. Čekáme na signál od pana Seviho. Jak ten malý kýdo, vole. Mě zle, kluci, mě zle. Dobrý den, dámy a pánové. Zase pokračujeme v německém vlaku, úplně skurvený, ukáž se tam. Jde jenom sama. Tak jsou už tady vole z co? Nádhera. Dobrý den. A jdeme dovnitř, do krásného vláčku. Luxus, hoši. Luxus. Tak stačí jedna, no. Už to nevyšlo se. Ani sůleček nečeká. To si z tohle panelu hnusnýho z Magdeburgu vzal. Nechutnej. Když stojí tady. Jsme přijeli do Saprasa. Lapku. Jsme trojky.
Bellamy? Bébé la nuit. No. Bébé la nuit. Not great, no terrible. Oh my god. Pánové, já vás poprosím a máme tady vlastně vlog. Cajti nás koukají nebo ne? Koukají na nás, ale to nevadí. Takhle vidíte, tam jsou hranice. A my jsme tady teďka překročili, teďka jsme v Polské republice. Respolity, polští. A tam stáli, jak to poběž? No už tady máš, když chceš přejet. Tady Meky hned. No tak jdeme, mňam. Ne, samozřejmě ne. Zase první, máme dvě krajiny hotové, máme Česko a Polsko. No, já to nestíhám všechno, ale kluci snad jo. A ale jim to dáme. Kdo se úplně. A jdeme dneska, jdeme hledat nějaký spot, tady tohle je fakt dost skurvený, Davide. Tenhle je fakt dost skurvený. A takže tak tady jsou nějaký cyklistáci, Polsko nádhera, děkujeme, hezký den. Roste, poprosím tě o entry u moře. Welcome to the Wonderland. sea. It's really beautiful in here, isn't it? I like it. I really Tyhle tady vypadá fakt luxusně, ale. To je ono. Jak fakt nějaký Jamajce, vole. Jo, prostě Abu Dhabi. My s tím západem jsme hezky slyšeli. Že jo? To je ono. Hůř bude tmá, vole. Tak se budeš se vykoupat? Jdem, vole. Píče, bude strašně studený. Jde fakt koupat. Ne. Jako já bych šel, kdyby nebyla taková zima. Já budu asi zítra v tom tom. Že se tam nekoupe, co? No v tom Dánsku se budu vykoupat. Jo. Píče, já chci mít takový kalhoty, počkej. Trošku vyšel, ale dobrý docela. Jsme tady v Dubaji. Ze 4x nebo s světlou? S karčou. Takže ano, pěkný, ne? Krásně. Cyril se? Kde je Cyril? Já jsem poslal do skupiny, jak ten nápis Cyril skurvil, to tomu moře. Nemůžu najít. Můžu tam spaní kvůli tomu, takže jsme v prdeli. Ach jo. Kluci moji. Pozdrav do videa. Na píči, no, uvidíme no. Dobronoc, bondi. Davide, dobrou noc, Dobrou noc, dám pastu, roste, čus. A tady video, tak to mám před, si tam přijel tohle. A tady roste. Tady nás teplární záře tohle. To. Tak to nás reálně leží. Počkej, to vyřešíme za... Já jsem Honza Dobrana. A já z prdel. Já jsem, vole, Vojta Ptek a tady mám 3 čtvrťáky. Já jsem předal všechno, mě tady už ale. A tady nějaký cyklista. Jako docela dobrý spot, jako, ale tak to se dá dělat. To je fakt píče, to je takový spot. Tam se dá jít, jo, byl tam. Projel takhle dolů. Viděl mě, vole, ale no to se dá dělat. Ale nějaký čury se natáčí na GoPro, má tady stan vyjebaný, jo, co se dá dělat. My jsme tady přišli ráno, tam jsme se starý. Jo, že jsme Němci tedy, no. Oh, wir haben nur die Zelten getestet, bitte. Řekni náš příběh, co se nám stalo. Reálně ti řekli, bychom šli o 2 km nahoru a nebyl nikdo. Právě jsme vstoupili do zóny, kde mají svině, právě africký mor se tady šíří. To byly ty takže 4 svině, co tam stály ze zbraněmi. zóna. A poté, co jsme prošli asi 500 metrů tou zónou, tak najednou na takové epické plácku tam stály 4 svině a nějaký fejkový polský, vole, milice, vojáci, policajti, nevím, co to mělo být se zbraněma a byli: dobrý den, tu nie jest oficiálna graniční přechod, vole, vyjebaný. A poslali nás do prdele, takže skvělý a teď nestíháme vůbec. Nevadí. Měš přechod oficiální.
Dobrý den, Horizon, Evropská unie. Popište nám, jak funguje schengenská zóna v praxi. Tak funguje velmi dobře, je to volný pohyb zboží a lidí, takže tady vidíte například, že vůbec nemůžete mít volný pohyb osob, jelikož tady jsou prostě skurvený Poláci, co tam vidíte, nějaký smrdi a nedává to smysl. A můžeme se ještě doptat, jak funguje polský kapitalismus v praxi v pondělí ráno od 6 od rána? Je to unikátní, protože obchod je univerzálně otevřený od 6, avšak ani po 9 hodině není otevřený. A následně druhý obchod není schopný mi prodat Energiťák, jelikož mi ještě nebylo 18 let a kvůli tomu jsem se musel dostat do právního styku s policií. Děkujeme, takže Polsko, nic moc. Takže dámy a pánové, tady je železniční hranice mezi Polskou republikou a Německem. No tady můžeme vidět, jak probíhají takzvaně vstup Schengenu do praxi. Jo, prosím, tady hraniční stráže, vole, všichni tady vole kempí a zastavují auta. Když jsme se snažili dostat tahle přes ten úsek jako takhle dál, tak nás poslali do pytle. Takže hnusáci. Dobrý den, ceňové. Hlavně jedeme hodně v stylu si jdeme včera. Co? Ty řekni vyjebanej Cusov. Cusov. Chceš? Dáme v Hamburgu, to výpku, ne? Tak jo. Dobrou noc, ty vole. Rauchenplatz. odjazdy, jak to tam píše. Tak jo. Právě na cestě do Rostok, baba je tady nějaká nasraná. Kontrola je kola. Kontroluje? No, že kolik tady mám? Já nic moje jízdy, tak dobrý, v pohodě. No a jedeme dál. Je to krásný, ale tady společnost. Dobrý docela sedačky, upřímně jsem spokojený. Tady je to fajn. Jakoby, že ten první ST byl lepší, že tam byly To jo, ale krásně, jako lepší. ale to je sprinter. Tak se ne to tašku, ty debile. Nespadne. Nejlepší design jsou zásuvky na stropě. Velmi praktické, unikátní německý inženýrství. A je to v českých verzích tohle. Tak nějakých. Jo, v čerečkách. To je fakt naho. Poté, tak poprosím entríčko z Rostok, roste. Entríčko z Rostok. Vítejte v Rostokách. A dle chatu GPT, já jsem si to našel na chatu GPT a má Rostoky 86% hodnocení, zatímco Rostoky u Prahy jenom 83%, takže to má být údajně lepší město než Rostoky. Takže chatu GPT jako paní Maláčová se zeptal hodnej. Tak ale podle mě Rostoky budou lepší. Tak uvidíme, no. Já už tady byl teda, ale Jakože podíváme se. Mňam, mňam, mňam. Je to rozmrná zem. Polovina toho kilo bude v koši, vole. To je neskutečně hnusný. Nechutné ti to? Chili. Tak jsem měl říct bez toho. A nevím, že co chili tam dal. Tak tam má všechno, ne? Ale bude to tam vlastně upřímně. Ty píčo je větší než ona. Ty píčo. To je dobrý, jo. Tak to je svůj kočá. To je v prdeli. Prostě entričko, prosím. Entričko, jak se jde? Pat Klein, vole, jak se jde? Kleiner. Pat Kleiner, vole. Halo. Řekni něco. Zdravím vás, jsem pan Rostě. Už jde, pojď, musíme dovnitř. Nahraj tam, mačkání se dovnitř. Mačkání se jdeme. PLV, ty víš, to je fakt v prdeli. Jako to nedáme. A ještě musí vystoupit všichni. No tak to je dobrý, no. On to přijede a musíš vystoupit prvně všichni. To je fakt v prdeli. Takže to je jako fakt, vole. Teď si tam ty lidi ani nevejdou ve stoje, vole. Jako já nevím. A proč se nepřijde do ale jako Máme na GoPro, kluci. Ale jo, ale ten znásilný, jako no. Ale ještě, že... Proč ten děda sedí na místě pro kola, si tak už nepřijou koláře? No myslím, že koláři mají smůlu. No ale děda, a Zuzi 2, vole. Zuzi, vole. Jako to je úplně v kůni, vám říkám chlapě.
Ne, vole, já vole nevím. To se pitne. Co je to tam Je to píči. Vole, když jdeš do toho. Když byl nějaký lentilkářský útok. No to fakt nedáme. Vole, tady paní vole smutná vole, tak nebuď smutná vole. To je to horší, je. Ne, to píči. No. Koukej, tady z televizí. Chudák paní. Ale vole, jako paty vole, to je jako chicken nebo co to kurva je? Uhr 37 von Gleis 7, RB 86 nach Lübeck-Travemünde Strand über... Čau lidi, právě se nacházím v nejhorším místě v Německu a to je vole nějaký skurvý Lübeck, vole nějaký Lubisplatz, vole, tady sám pan Ačko a Rosot je tady úplně šťastný. Je to úplně skvělé. Nemá co stavit. Nejsem vůbec šťastný, jsem strašně zbudnej, chci umřít. To je dobrý. Já zdravím, dobrý večer. Prostě podívejte se na náš úžasný spot, oproti tam tomu vlaku. Jsem tam natáčel několikrát. A úplně skurvený teda, tady to je úplně... Už cítím ty vole, jsem šíprdy tady. No jo. Kvalita. To jsou cítit. To je soha nějaký. To je zase si první třídy, nebo nevím. A špionýro, golubíno, amburgino, rosso. Dneska jsme zabili jednoho z auta, vole. Mierda, dosta kop, napuj. Jeden astronom minus, plus minus bambus, hamburgus, hamburges. Musíš takový hezky v protisměru, ten je nejlepší. Já vím. A ten v protisměru, to nevadí. Pojď. Mňam, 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 mňam. Dobrý den. Tak jo, tak dobrou chuť, Davide. Hezká frýbejka. Mňam, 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 mňam. Dypni se, Roste, pojď. Jo, veganský, to je dobrý. Taky dypnu. Mňam, mňam, mňam. No tak dobrou chuť, přátelé. Jsme tady v Hamburku. Nádheros. Os. A jdeme. Ale už jde. Sarepes. Pusni se na mě. Co jsi mi to myslíš, je to v pohodě? Jasně, to je nádherný. Jako, já jsem říkal, že ať... Asi najde tady kolegyňko lepšího. To je fakt v prdeli, jo. Co si říkáte na teda vaší ex-holku? Já jí přeju to Na nový... CZ, Radek Bartoníček, dobrý den. Co tady dělá Káčka s váma? Já tady jsem nic nedělám, má tady novýho přítele Němce, já jí to přeju, myslím si, že je pohlednější, šarmatnější a inteligentnější a hodnější než ona, takže... Dobře, můžu se asi zeptat, znáte nějakého pana Serepes? No, já jsem jednou zahlídl takového pána, nějak mi jako říkal a pak jsem jako, když jsem poslouchal citlivě, tak jsem zjistil, že říká Aha, tak děkuji za rozhovor, mějte se. Děkuji. Kurvený. Minsky jsou lepší, ale tak co. Na zdravíčko. Úplně skurvený tabák už, ale dojeděláme ho. Rozhod sedí, jak se s náma bavit. Nevadí. Zůstaňte naživo, prosím, a blízko. Taký vampír. No, je to v prdeli. Krásný to. Krásný záchody, fakt dobrý sraně, doporučuji. Westfield tady. Jako pes to zachránil. Jako jo, no. To je skurvený kebab, no co vám řeknu. Asi ne? Bydleníčko, bydlení. Dobrou noc. Toho se dají. Toho se dají. Kde se vata? Patinová? Obrázek pandy? Mekáč?
Je to úplně v píči. Tady ty skurvený vyjebaný dráhy, kterým neradí už, vole, narval 5 freewayek do píči. Tak prostě skurvili ten vlak, vole. Přijelo úplný hovno. Všichni se rozbili do tohohle vlaku, jsou nasraní. Tady není žádná informace, vole, že je něco pojebanýho. A jako ať jdou do kundy, vole. Prostě jakože odjel prostě ten vlak z nějaký zastávky, vole, vepředu. Co to je za píčovinu, kurva? Co to je za kundu, jakože si z Ice, vole, že to je daleko, jak hovno, vole. Podívej se, on to reálně začalo prostě starý z té zastávky, jako. Podívej, kde to je, kurva. Jako co to je za mrtku, představ si, že prostě jedeš vlakem z Prahy do Budapešti a oni ti řeknou, začínáme, vole, v Pardubicích, v Kolíně, vole, jo, Český Třebový, jako ať jdete do píči, kurva. Co to je za jedku s kurvenou, jako to je neskutečný. Tak bym tady, jako, fakt jsem asi rozbil zrcadlo na hajzlu, na chvíli, vole. Josefe. Naschle. Podívej, jakože... Právě už se 6. vlak pojebal tady v tomhle jednom spoji z horní prdele do dolní prdele a vlastně vůbec nevíme, co se děje. Lidi tu zůstávají a prostě si tu dělají prdel ze všeho. It's totally awful in here, but we're going forward to our trip to Denmark and see you later, mate. Fuck off. Prosím, rozhodte o vtip. Já bych ten vtip ani jako nechtěl nazývat, jako ono... Já jsem se totiž kdysi dozvěděl, že paní Tereza Dolečková má takový jako oblíbený film, je to taková známá česká normalizační komedie, ale je to takový lehtivější verzi, jo. A je to taková věc, co často říkají panovi Stonovi, může se to přihodit, ale nechcete u toho být. Poprosil bych Davida, aby tady sdělal do kamery, jak se jmenuje ten film. Manečku, podejte mi pér. Jsme taky na tom luxu jední. Já, co to? Takovýhle malý změny. Hunda. Vítejte v Dánsku, rozhodně, že jo? Je to krásný, úplně lepší vzduch, lepší lidi, cítí to tady. Tady kapitalistický vzduch, prostě mňam. Nádhera, David tam už jde. Povláček, ty vole, který já jsem kapitalistický, je fakt dobrý. To je ten nek, rozhodně. To je ten nek, vláč. Totiž, to je ten nek. Teda je ten nek. Skurvený nek. No takže tak. A jako by docela hezký to tady je. Tady paní, hezký fárát. Prostě chilluje. Je to krásný, jako mi se tady líbí, upřímně, fakt. Žaludek je úplně vyjebaný. Já vás přemýšlel jsem, tak se měl skočit například. A ten žaludek prostě pojebeš a prostě vyplivnul ty mrtky, co tam prostě je zase. To určitě to můžu pomoct, ale jako nedá. To zdravotním rizikem. Nebylo mu to dělat. Začátek a stopni to. Kryje, Alín. Pourquoi je pleurais comme ça. Jak tady čeká? Jak dlouho tady čeká? Asi bylo hodinu. Tak? Od začátku? Ty píče, jakože... Ten Dyson to značku. Já jsem to moc radši určitě. Můžu paní, že už může? Jo. No to nevím, neříkám. Aha. Nejúspěšnější záchody na světě jsou v Dánsku. Je to tak. Víci. Dačko je tam schovaný. Ale dobře smrdí teda, fuj. A jenom 1,50 koruny byl napad, petky. No ale ta velká, já se za 3, víš? Už to mají rozdělat. Ne, to bylo Bčko tohle. Ale oni mají velkou. Ale to Bčko, tam má B na tom. Tak? No, a Ačko byla plechovka. No ale ono to možná může být jiná cenová hodnota, ne? Ačko musí měl Bčko. Jo? Já nevím. Já myslím, že byly 3, že byla ta velká. Možná jo. To z nás nebyl, teď to slyším. To docela dává smysl.
Od té dálnice. Hodně reálně. Už tam i čekaj. Musím druhý. Tak tvůj testovat. OK. Co se děje? Tak my právě tady uděláme víc jak je česká minimální mzda za tady právě vratky. Tady Paní to sere. prdele. Já jsem na té kameře. No, ale... Ale nemožná do toho a ty na se vyznali nic. Prostě takže to je strategie, řekni. Právě hledám něco dobrýho na tvůj funding. Paní bába. Dáme nějakou igelitku, bohužel. A kolik máme pandu dost? Máme třeba půl eura. Píčo, David furt lutí. Tady tam platí, jak si pají za něma. Davide, jak se to dostalo napadlo? Popsuj se. Jako já jsem prostě šel na záchod, až vidím 5 plechovek cest, tak říkám, že už to je euro, takže to prostě vemu, ne? Tak máme docela dost, no. Tak Jako kdyby, uvidíme. chci vám mít jako pomoc. Jak bezděláci. Skurvenej husum, ty píčo. A plechovku mají tož? Co rasik, vole? Dobrý den. To je takový fešák, ne? No, je rozmaný obsah, ne? Prostě co tomu řekne? Orste, vidí něco? Počkej, ten krávě to nečují. Který? Ten po pravý straně. Já jsem sám tak jak svůj. Teď jenom vyskočil z té sedačky. Já jsem Ten nějaký krávě. z toho letěl. Já to už nedává, vole. Která? Pravo, říká slovo na Cože? Že si natočil tam to sklo. Že to vidět taky. Cože? Stat mrtvici, kurva. Ačkej, kluci, teďko. Uvidíš. Cože? Chodně takhle. Tě nevím, musíš dělat, že se fotím. Mám to krahujce. Nemusíš dělat. Já tě fotím. Já ti to řeknu jedinou věc. To určitě zajímá toho pána, tohoto video. Dobrý den. Jsme úplně v prdeli. Dodgeburn nás dneska poděl asi 4krát. Vlastně co vlak to poděl. A ono je vtipný, že ono by to jako i vyšlo, ale když se nám ten poděl takhle stane s každým vlakem, tak už je to pak těžký, no, pak už se vám to většinou podělá úplně celý a vy se můžete podělat hledat do kalhot, vole, jak my všichni tady pod kébosy, no. Je to v prdeli. Ne, jako jednoduše řečeno, ten skurvený vlak, co tady teďko nejel, vole, tak ten náš měl velmi zpoždění, tak jsme dovolili, že ten další nás vezl bude taky zpoždění, bohužel, ale jel na čas, nebo jako 3 minutky zpoždění, takže bohužel jsme prostě v kundě. Děkujeme za nic, vy kurvy, skurvený, vyjebaný, zmrcký, píčusové, kokocký, německý krysy, vole, fakt, jděte do prdele. To si klepé, Rosot. Třeba nějaký žebra nás kouká do píči. Ach jo, už tady nechci být. Ale zaují. Asi z toho tady do sedu. Nábí má na Ty píčo, co to je za větko? Oblast. Píč.
Skurvený brémy. Skurvený brémy, vole. Pane brém. Budeme hávat nejlepší. Právě se v nějaký prdeli. Hodně štěstí, prej. Tak tady to bude asi náročný v tom případě. A Kytajci nějaký? Kdo jste? Kytaj? Hodně štěstí, no. Mezíčko 4 litry income, dobrý den. Tady právě tady čaknul 4 litry, vole. Ale řekni kolik, co se stalo S tím vlakem? Jo. No právě, vole, se tu zrušily naše zastávky během toho, co vlak zjistil, že má 20 minut zpoždění, který se vyčaroval z prdele a prostě teď, vole, musíme do nějakého Duisburgu, vole, město, co si vymysleli, tady do Čbaňálci, vole, aby jsme to mohli zastavit. Jak když jsem byl v prosinci na tom dalečku těch Pardubicích s Bačkem, tak tam měli jako nějaký jako fejkový dispečerský středisko, tam byl nějaký kluk. Tak jsem se jako z prdele svůj Bačko se ho ptal a takhle. A ptal jsem se, že proč v Německu mají ty nástupiště jako dopředu daný všude a v Česku ne? A on jako prostě nějak jsme se pak začali bavit a on říkal, no prostě v Německu to jsou úplný kokoti, tam to prostě zruší vlak, zpozdí a lidi dostanete se jak chcete. Takže oproti tomu tam máme v Česku lepší, jsme flexibilnější. No a vole, v případě tady vole pravdou, jako. Na ně v životě se mi, jakože ne, jako asi možná jednou, ale jakože za poslední 2 roky se mi nestalo, že by mi zrušili vole vlak a nedojel, jako. Když měl vole 2 hodiny zpoždění do Vídně, tak dojel, ale nezrušili vole v Český Jako Přerov. zrušili vlak se mi stává relativně často, ale že by mi zrušili vlak, ve kterém jedu. Já nevím, jako se mi fakt nestalo nikdy, vole, to i kdybychom srazili, vole, cyklistu, jako na trati, tak jako. No prostě vlak se prostě otáčí a sere. Nakonec jsme stejně jeli. Jako jo, no. Jedou staří kokoti. Dobrý den, je to Alika, dobrý Alika. vlak. Tu luxusní. Mírným příplatkem nějakým bychom se to zakousli. Že kryječko, kluci? Düsseldorf, skurvenej. Že kryje Alín. Dobrý vláček, jerováček, skurvenej, vole. Tady hity si dává cigárko, všechno jak má tady. Tak právě jdeme do Tokio, Japan. A jo, sprdě, ale podívejte, normálně mají to tady japonsky. Nádhera. Jdeme dál, kluci jsou za mnou. Čelec. Pojď, dávám to. No. Vítám z hezké knihovny Düsseldorfu a je to tu pěkný. Pan pomocník tady. Tady má úžor, no? No, tady jsme úplně v kundě. Město jste? Pabákov. Jak? Upera. Je to hezký? To já hovno tady úplně, vole, jenom mi Ukrajinci, vole, to je fakt hrozný. Strašný hejter, jestli. To jo. Děláte Pikachu. Takhle se úplně dusím. No hezky, monorail. Je někde v Evropě monorail? Kde? Kde v Londýně. Já jsi si nechtěl kopat metro, jak tohle. Tady to není populární, protože to nedává moc smysl, jako vůbec si monorail je docela na hovno.
metro. Je to strašně náročný, strašně málo kapacitní a těžký na údrž po pole a jebání se z toho. Metr vykopeš ho máš, že jo? Ale třeba rychle, Velkou dostal zatím pocity? Kolik za ti? Na srdci, aha, tak dobře. Milion z milionů a pan Bismarck bude hezky do Pfandu za chvíli. Asi v Aachen bude už kočil do Lidl, co kluci? A co teď Schengen? No Schengen už bude zavřený večer Lidl, když přijde. Ráno musíme na snídaně. Tam budou na čerstvý pečivo. Já. A nejlepší je tam nemáš tak, že Lidl, tam máš prostě na výběr. Tam máš Lidl, vedle toho Rossmann, vedle toho Rewe, vedle toho Penny, ještě nám potom něco nově postavit. Dévko tam je. No, všechno. Všechno pro ty luxáky, jak se nakoupí, že? Zmrdy. Řibidy. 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 Skibidy. Možná tam měl stát ten vlak. Aha, Aachen, 47, tak to nestojí. Tak ty tady, tak to je dobrý. Easy. Řibidy. Přibydy, Řibidy. přibydy. Je tady. Tak to byl scam, že to byl Ne, nebyl. Reálně nebyl. Je to skvělé. Třeba možná trochu. Prostě. Vlastně Aachen, ty vole, jedeme. My jsme Aachen. A řekni, jak tady Davide pálí. Davide, jak tady pálí? No, co to? Aachen, Hauptbahnhof, nádhera. Český koně, jo? Dobrovolnický koně. Jde chytrý, vole. Main by Jesse. Takhle kameň, chemnice. Mierda. Ta zóna 30 už je holandská. Tak pojďme. Strachy jsem se počural. Vyjdete v Holandsku, kokoti. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Jako bus luxusní, ale nevím, jestli vole, má stejnou hodnotu jako 1,25 na Deutsche Bahn tiketu. Že bych jim přijel pozdravit, ty vole. Sebi. Pozdravit si, co jsem dojebal. Trzone, co tady děláš? A pak pokračoval do Máš to? Jo, jo. Běž, běž, běž. Čau. Řekni, kam jsme se omylem dostali? Omylem jsme se dostali na nejvyšší bod Nizozemska, než bychom to věděli, prostě jen tak. For fun. To je luxus, ty vole, ale jsem z toho úplně šťastný, já jsem hlavně šťastný z toho Jeffise. Jo, Jeffis byl taky luxusní. Jo, jo. So lovely, guys, so Tou lovely. sračkou to je takový motivační. Budeš mít prostě, jo? A teď tadyhle musíme... A jste z toho půjdem tam No jich vole. nemáš skurvidin kout of Arab? Já bych slyšel, bych to do té Belgie fakt. Taky bych chtěl do Belgie. Vítám. A Davide, poprosím tě teď o jakou reprezentaci, abys mi ukázal, kde teď seš. Takže teď seš kde? Willkommen in Deutschland, ja. Und danach willkommen in Belgique. Oui. Bienvenue. Neumím holandsky ani slovo, ale teďko jsem v Holandsku. Děkuji. Děkujem. Děkujem, kamarádi. Tady cyklisti. Kluci, hezky, hezky. Vysma, bába. Stezka odvahy. Ty pičo, jako
To je dobrá cesta. Já nevím. Tak jdeme, no. No to je klasika. V Nizozemsku, Belgii a ve Francii, jakože projede právě jako Belgii a obklíčí, jak to udělal na začátku války, ale Amici se potom jako dozvěděli. Jak? No, jako došlo jim to, ono to trošku jako bylo jako předpoklad. No ale jako oni pak spolíhali na to, že ten velitel uprostřed těch Antwerp jako kapituluje americky a na zprávu toho, jestli kapituluje, napsal jako vrchnímu velení německému NAC, jakože prostě to je kokotina, vole. NAC? No, napsal NAC, prostě oficiální zpráva, to je všechno, co napsal, jakože kapitulujte, bejte, vole, a NAC, vole. A Němci tak jako nic nevyvedli a pak se zhroutila západní fronta. Pan Hitler si byl. No, tak to bylo spíš kvůli východní frontě, ale taky. Prostě jako to historické okénko. Prostě to prostě pomůže dodržet, vole, západ řekl, jo, my na to dohlídne. No a pak ty Ukrajinci se evakuovali a oni je jako z 90% postříleli během toho, co prostě se stahovali. Takže následně jako se strašně jako zapřátelili. Ta válka vrcholila kolem roku 2015. To byla jako nejostřejší ten konflikt, pak se to postupně udychávalo. Pak byly první minské dohody. Popíčili, se porušili. Pak Lukašenko zval druhý, s tím, že už tam jako byli garanti, paní Merkelová, vole, a pan Kalasová, nějaký z Evropskou unii. No on je problém, že v těch minských dohodách je, že to nedržela ani jedna strana, ale jako formálně měla dodržovat už ta ruská strana, ty Budapešský memorandum. Který už byly tak bez řeckého setkání. No 95, že mají zachovávat, vole, ne zachovávat, ale garantovat výměnou za ty zbraně. Přesně tak. Zatleskáme, Ty pane spáčele. Pleská si sám ten kokot, ale čumí jak pána, přitom v hlavě má hovno nabletý. ADHD jak svině, furt lítá jak včela. A mama, tak řekla radši bych rodila ježka než tebe čele. To přijde vlídne jak po 3 rumoch. Bundá se v kapsách jak fetka na domku. Učte se a sám neví co učit. Když se zeptáš, hned se nasere, že Bezo chtěla facku v ruce. A kdo má tohle, vole? Pojď na ten Prime Bus, ty píčo. Prime Bus elektrický. Asi se mi nikdy nestalo, že bych najednou někam šel a byl tam nejvyšší kopec, vole. Jo. Je lepší, kámo. To je úplně jedno, kuc, tady nic není reálně. No, vole, Karol Magno, vole, Karol Veliký. Fakt? Ano. To je hrobka? Ano, vole. Hustý. Jako vtipný, no. To je teda. Čau. Čau. Já pracuji bys. Ahoj. Já vím všecko, jako Baranovská informační služba. Vypadáš rádi tak jako. Přesně o Němci, vole. Seří? Anti Němci? Jo. Řekni report, roste. Ali. A report. Prostě jedeme, jo? To by metr roste. Pobleje, no tak dobrý. Tady ten pastý se to zpívá, ale. Co? Nic. Wow. Prostě co? Je to hustý. Wow, rosa dude.
fucking beautiful, tady nějaká tuna. Zaznamenání lizy a tady extrémní cyril výraz, ale A krahovice, prosím, krahovice. Koblenc. Ještě přijde ještě jedno. Krahy! Cigár tady. Nový podle mě. Nosili si, no. Je moc strašně rychle. Jenom jedna. Jsou mocný. Tak se vezmeme tady 4, ne? Prosím, dejte Schengen. Tak řekni blok. Pánové, tady už po 6. spaluje tenhle kurva. Dá se být spal, ale background. Může to slyšet. To se spal zase. Borci, tak jsme tady. Jo, je úplně v klidu. Ještě nějaký kolega tady byl? Jak se měsíc změnil, první asi. Právě jsem v Německu. Vláček náš už odjel. A my teď pokračujeme. A David je před námi. Tam je L, znáš loser. Tak já si teďka natočím, jak se poprvé budu v Lucembursku. Protože jsem ještě nikdy v Lucembursku nebyl. Kluci už je teda. Já takže se jdu hopsnout. Poprvé je obrovská nádost, ne? Wow. Hlavní tak. Tam vidíme na tu světýlko. Trošku taková věž. První noc, když jsme byli tady před 2 rokama, tak jsme spali nad tou věží, nad těma Vinohradama. Ale byl tam jako jeden z nejvíc random encounterů a to bylo to, že když jsme se tak s cílem ještě v noci hledali ten spot, když jsme šli kolem a tam ta věž to se jako pronajmout jako Airbnbčko nebo něco. No, normálně tam byli nazí, 1 žena, 2 typci, nazí tam běhali. Tak jsme se pozad, se na nich smáli, až se nás všimli a pak zdrhli. Vidíte ty pavouky. Víš to? Tam je Francie, Takže to bude do Lucembursku. tady ve prostředí na hranici. Jakože, to je mezi. Nádhera. A my jdeme ještě tam jako doleva, jako od toho kostela. Okay. Tady se dá podepsat ta smlouva někde dostat tam dole. No ne, tady ve prostřed toho řeky. Tak je přesně na těch 3 hranicích. To je tady v řece. Tady je popisa. Yes. Nádhera. Už to vidíme. Vidíš, Němci nemají světla, a Luxáci? Mají. Co vím? Jsem poprvé v Lucembursku, dáme pánové. Naschledanou. Jo, to je pitný. Dobrá, jak se mě. Jak z Alp.
každou půl hodinu to jezdí do toho boxu. A jo, dobré ráno lidi. Tak na trojmesíč. Podle které se jmenuje Schengenská zóna, která už není funkční moc. No a my jsme vlastně dneska večer mysleli, že ještě dostaneme do Francie. A stále tam takový stát a francouzští pohraničí, že this is not an official border, go through Schengen. Tak to bylo 100% pravda. A reference Ale na nabídám francouzský vegetariánský guláš s tofučkem, na kterého docela líbí. To bych dal, ale teď mňam. Já taky Nebo upřímně. borš bych dal. Máš rád borš? Tak dobrou chuť, dobrou noc. Ale veganský. Jdeme na plán. Vegetariánský. Extrémní mosa. Žádost. Jo, tam mňam. Dobrou noc. V Lucemburku potkal jsem já svoji holku, řekl jsem jí bonjour, ona na to si můj muž. Na pomoci, si mi doci, kura řekla, tam jdeme, na školu rozjedeme. Já auto, blik, Sumíky blbý práhu. blik. Ježiš. Jede. Dobrý autobus. To byl takový stehínka, mňam. Já vím, no. Asi to je, pojď. Jsi zbije. Z toho, že na mě nevystartuje. Zase to. To je tady normálka, co? Už se drbe. A majstať, ne? Já taky ne. Nevím, jestli paní Murakaminá žije. Krásný Luxemburg, pojďte se na to je taková nádhera, tady ty stavby. A je to hezký, velký, velmi pěkný. No, jak jsem tam byl, já jsem nebyl středal, tak jsem na hajzlu, tak jsem našli vlak, který tady stával a už byl za dlouho a my jsme se nečili. Ale víš co, to fakt dobře opravuje tu píču, vidíš to? No. To byly fakt odbory kasín, nějaký kasínový odbory. Fakt? Jo, ty mají stránku, že sdružují vole zaměstnance, vole pracující v kasínách. No jo, to je luxus. Jasně do sebe. Krahujčitě. A je vezmu, jo? Krahujčíci. Prostě tohle, příklad to. Co je lepší dostat? Co ti přijde líp, jako líp, že to zní Štérplatz oder Etoile? A myslím, že my jdeme možná ještě jednou zastávku za Etoile. No, vidíme potom, co nebudeme. Jedeme si do zastávky, ale když to vidíme, tak budeme hezky. A to, že to teď byl večer, na sebe? Večer. Zahrada je dobrá. Ali. Dobrá cena, no. Blíž do pasta. A to musel bych se, Myslel jsem teda Union za 20 korun. Tady se dá. Jo. Já jsem neslyšel, co říkal. Taky dělali statistiku, když jsme byli v tom opavátníku, jak tam vystřelil ten týpek. To je velká podlaha. Máš na Spotify playlist, chill tunes. To je fakt. Camping jsme museli být na
Wow. So beautiful, guys. It's so fucking beautiful. Byly interpretace píchy, vole, obžerství Prostě, že si fasciný? Exactement, je suis fasciné, ça me fascine. Ça me fascine. C'est fasciné. Bon, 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 bon. Noci, tady, takhle straně. Že když jsem studuješ francouzštinu jako jazyk, tak prostě tam mají vyklikne lucemburská francouzština. Cože? No, víš Tak? až, no? To tady bude. 48 to líží, protože asi to hezky, ne? LT. Ale už to jde. A tady máme double a ještě se to hezky střídá. Je to autonomní prostě. Co to je za? Jdeme jednu stranu. To je tam, že se takhle dělá Ládovku, tak ne, spravda. Protože mají prachy. Proč ne, že jo? No, teď jo. Jako jo, no. Luxus, ty vole. Už je tam. Tady je to památník Hyttimors další. No. Už jsi měl jít. Jedeme. Vezme to rychle. Jo. Si les amoureux ne peuvent avoir Ty vyjebanej vlak, vole, prostě. Na fakultě v Lucemburku potkal jsem já svoji holku. Řekl jsem já jí bonjour, ona na to si můj muž. A když jsem byl na promoci, volali mi sumíkovci. Kuna řekla, tandem jdeme, tuhle školu rozjedeme. Ty pošel, fleško tamhle, fleško tady, já si s tím už nevím rady. Tak si aspoň zacvičím, pomůže a na X čumím. Když jsem prvně parkoval, strachy jsem se počujal. Bliká auto, blik, blik, blik. A prostě jako těm lidi moc nečuměli. Tam přišla týpka a přišla jako před to. Čuměla na vás, pak se podívala na mě, nebo jako... Čuměla na vás, pak prostě odešla. To jsem já viděl. Ne, to byla jiná. Jsi spal, vole, jsem na tebe řval, že jsem zavíjí tady týpka. Ale já jsem ji viděl. A já? Tak to už viděl, byli 3 lidi. Jo, byli tam... Aha, tak jo, tak OK. 4 dokonce, protože jeden byl úplně tam, ale ten už to rovnou otočil, si to jak rozmyslel. Ale to jsem viděl já a pak se najednou nebyl. Já už taky, já jsem že se to najednou se nespawnul. Jsme se přece spolu smáli. Do piči. Takže tady je zase. Ne, myslím, že ne. Tady je vyjebanej, jedeme. Klára Marx, jdeme dostat. A jdeme.
Takže já pana zdravím. Můžete mi říct váš názor na tady západní Německo? Tak západní Německo. Jako upřímně se divím, že vyhrálo v té studené válce, protože je to úplně vykurvený. Jako, tady je to úplně v prdeli, vole. Co vám tady nejvíc vadí? Jako upřímně asi bordel, špina, smrad a možná i nějaká jako úplně vkusná architektura. I jisté sociální vyloučení těch lidí, ale to nedávám na úkor těch lidí, to dávám na úkor německému státu, co se o něj A postaví. můžete mi to třeba srovnat s východním Německem? Východní Německo to můžu srovnat, tam je ta jako úroveň obecná sice údajně nižší, ale zároveň tam je méně lidí, kteří vypadají že tak jako se nás ubodají v příštích 5 vteřinách. A tady pan nám asi jde prodávat fandy, nebo nevím co tady jde. Dobře, já se tady zeptám ještě pana kolegy, co vy na to říkáte? No prosím, v Němčině odpovídejte. To radši ist total Bescheuert. Ich hasse diese Stadt. Danke. Člověk na nás začal instantně čumět. Warum? Protože je to prostě skurvený město, vyjebaný, už se nechci ani jmenovat. Und wir kann sehen jetzt diese c'est homme qui a trop de fronta ili Je vtipný, že v tom Hamburku Entríčko, dům pana Marxe, kde byl pan Marx narozen. Trier, Merda, nádhera. To jsou dobrý šéfy, už to fotí, je šťastný, klasika. Podívej na ně, tam v tom okně se narodil roste. je to tak, je tomu tak. Ty Roste, řekni nějaký pár faktů o panu Marxovi. Pan Marx. Roste, ne, počkej, 5 faktů o panu Marxovi, pojď. 3, 2, 1, teď. Pan Marx se narodil v roce... Před tím domem. Pan Marx se narodil v roce 1818 v Trieru a umírá právě na konci 19. století v Londýně. Jeho nejvýznamnější díla patří Das Kapital nebo Kapitál a komunistický manifest. Byť spolu s jeho věrným přítelem Bedřichem Engelsem sepsali řadu jiných děl, je nejvýznamnější osobou ekonomické sféry. Ne. Jakýže mládeži, vole, něco? A nevím to. Asi jsme skvělá komunistická mládež. Asi jo. Dělej. A patří mezi nejvlivnější osobnosti moderní doby. Myslíš 19. století? A i 20. století, vzhledem k tomu, kolik lidí inspiroval a kolik lidí zase prohlašovalo, že šíří jeho myšlenky, ačkoliv to byly úplný zmrdi, jako pan Stalin třeba. Děkujeme. Děkujeme do své. Bacha na to Zuzanu vyjebal, ona je fakt ožrala taky. Bacha na ní. Jo, to je jedno, vždycky se brát na ní. Protože ten cestu dost takový na ní a on právě kdyby si bude budu patapnice, budu patapnice. Hallo, das war jetzt wie ein Kanon. Hallo, hallo, hallo. Dankeschön. Ja. Perfekt. Danke. Danke, gute Fahrt. Danke. To je dobrý reálně Roste. Prostě. Ať řekne no jedno jest. Spinkat. Skurvený sál toho brokorem vole. Prostě ty máš mňau v TikToku, nebo je? Ale teď se to koukal na hajzlu. A co vy? Máte také mňau v TikToku? Mňau, ty smrde. Asi jde čeknout do bezdějáka reálně. Mňau. Čau, já jsem Peca a vítám vás u dalšího videa. Máte svou Monču? A já ti asi pustím Pecu. Já mám asi Peci, jo. Jdeme si pustit Pecu. Tak jo, dobrou noc. Peca nás zachrání. Děkujeme, pane Peco, jste tak hodný. Pane Skromněříže? To je nějaká mrtka taková. Klasický sečík, německý nádraží. Je to vůbec tak špatný, jako docela dobrá lavička, jako není ani tvrdá nic, takže luxus. To je slimák, ty vole. A dostanete to ty kleši? Ukaž se.
Vyhráváš? Ne. Je zima? Já jsem unavený úplně, já se bojím, že se tam pojebu v tom vlaku, uvidíme. Dobrou noc, kurva. Shledanou, přátelé. Takže ještě jednu jsem chtěl říct to, že kluci tady, já se tady vlastně loučím, jedu domů, kluci se budou ještě hlásit. Budu to potom nějak dostříhávat, protože to bude v pohodě. A oni tady natočí ještě nějaký párty na mobil, nesmí na to zapomenout. Takže čus. Tak čau kluci, naschledanou. A nezapomeňte dotočit taky kluci. Myslím si, že to nebude vidět, každopádně já jsem se tady rozloučil. A prostě tamhle. Dobrý začal spolu, já jsem si zaspravil hezky tady si. Jsem rád mě unavený, ale co se dá dělat? Čeká mě podle mě tak 15 hodin cesty. A takže tak. Uvidím, jak tam ještě to pojedem, možná se ještě přesunu, dám nějaký víc chill spot. Tak, mi přejte šťastnou cestu chlapci, dámy a pánové a hlavně kluci. Umrajte v Frankfurtu asi chcípnu. Moje spadnu, došel na kafe a nevím, cítím se jak Peca, ty vole. Cítím se jak Monika Říhová, která nespala 20 minut v vlaku. Na čím? Tak já jsem spal 20 minut, nic v tomhle kokotském vlaku. A hodinku na přestup, tak se uvidíme, jestli tady podívám, jestli to bude hodně těch. Jestli to bude tak strašný, nebo ne, no uvidíme. Naláčet to asi nebudu, pak vám čeká report. Von Gleis 13 und ICE 523. Mierda, mám to. Asi cípnu. Ale co? Dámy a pánové, je fakt absolutně blbě. A nevím čím to je. Ale musím to dát. Tam to už teď přijde na čas, tak se odjedeme na čas. Je to trošku tady zajebaný, jak můžete vidět. A tady je můj oblíbený spot, oficiálně s tím batohem. V tomhle jsem skurveným vlaku, je to asi nejlepší podle mě. To je ten klasický skurvený vlak. No, takže tak. Přejte mi dneska hodně štěstí, protože mi fakt nějak úplně zle teď, jsem udělal, tak snad to bude lepší. Děkuju. Ahoj, já jsem Peca. Ale fakt tohle je jako hrozný. Ale dám to nějak. Už jedem, což je fajn. A jinak, nevím, co budu dělat. Jsem rozmrdaný, jak jsem šiprdel. No, já jsem vlastně chtěl ještě takhle zpětně doplnit, že v tamtom vlaku mě skoro okradli. Zachránila mě jedna paní, která zakřičela. A tohle je zkušenost, na kterou asi nikdy nezapomenu a jsem za ní jako upřímně rád, i když mě děsí ve spánku. No, takže tak. To vidíte lidi prostě. Je to tady prdel, jako je to tady zajebaný. Ale tak jako... Už mi zbývá jenom 3 vláčky, jarabáčky. Tak se na to dáme. Ale malý sprinter, úplně luxusní. Klein, ale luxus fakt. No a tohle je něco, co máme jako upřímně na cestování asi nejraději.
takovýhle pohledy z vlaku a jak se postupně mění krajina, návrat domů a různý klepání rukou. Vlastně nevím ani, co jsem natáčel, ale teď, když se na to koukám, tak si říkám, jo, ty vole, o tomhle tom je ten život. Jo, je to tak. Solo kupé. Ty vole, já jsem fakt ten vlak prostě nejvíc spokojený, to jsem byl upřímně. Pominu, že stihnu ten můj přípojovej a když ho stihnu, tak jsem nejspokojenější člověk na světě. No a v ten moment jsem podle mě už přemýšlel nad tou plesničkou výdeláku a taky nad svíčkovou a gulášovou polévkou. Věděl jsem, že si ji dám, že už na mě čeká v tom vlaku z chlebu a no, tohle je jako něco, co na těch cestách mám vždycky rád, že si prostě na zpáteční cestě v tom českým, klasickým, poctivým výdeláku můžu tohleto dopřát a že vlastně vím, že mě podrží tato jistota. A pro mě to je prostě něco, co já, no spojený s těma vlastně dlouhýma výletama a vždycky se na to opravdu jako hodně těším. A můžu být prostě šťastný a takhle se veselím z nějaký prostě výhledu na nějaký hnusný nádrží. Rand Lázňák-Ba do píč. Tak to vidíte, přátelé. Já už jsem vyčelnej, jsem s kamarádama. A už čekáme jenom. Klasika na uchem. Prostě jak to má být. Klasika, no. Máme nechat vystoupit. Co ti řeknu? No a tadyhle k tomu vlaku mám taky jednu příhodu, že mě tady vlastně někdo říkal, že tady funguje dočlen tiket, pak jsem se hádal s Bengama, že ne, ale nakonec mě jako nechali být v pohodě, ale už jsem si ve strachu kupoval jízdenku. Bez do píče. No jo. Nádhera. No, jedeme. Je to tak. Nádhera. Sedíš můj dák. Zajebaný. No a tady už je ta slibovaná gulášovka, na kterou jsem se tak moc těšil. Oh yeah. Na zdraví. Nádherná, poctivá česká svíčková. Mňam. A čilec a zpátky domů. Výhledy, no, pohodička. A už check-in právě v Radotíně. Oh yeah. Jo, no to je jedno, že to je za Radotínem, ale prostě je to tak. Už je to Praha, moje rodné, milované město. Krása. Jsem už tak rád, že jsem tady za chůze vypadnu, ale to je jedno. No, where is Zawi? Zawi? No. Zawi, tady máš pivko, kurva, ještě. A kde mám cigára, ty zmrde? Já mám pinda. A po rozdělení s Vojtou my jsme s Rostou pokračovali po vlastní linii. Šli jsme navštívit další zemi a další městečko, což je vlastně Francie. My už jsme s Rostou ve Štrasburku byli a tak to pro nás bylo repetéčku, už jsme věděli, co čekat, co uvidíme a vlastně měli jsme takovou jistotu v Evropském parlamentu. Říkáme, je tam zázemí, je tam Wi-Fi, prostě tam klíma, protože bylo fakt strašný vedro. Ale bohužel státní svátek nás úplně odradil a úplně nás zničil a proto parlament byl zavřený, tak jsme si koupili jenom kolu prostě v nějakým Carrefouru, co byl otevřený a když jsme si to claimli, tak jsme pokračovali dále, protože náš plán byl pokračovat na hranici se Švýcarskem do Bazileje. Dámy a pánové, jsme teď ve Francii na hranicích hnusný zastávky, který jméně Mejdau, vole. Tady asi úplně vyspocený jsme, úplně zničený jsme. Tady prostě vlak zrušili zase, jako to je neskutečný, vole. Tohle západní Evropa, jako to je fakt odporný, jako to je neskutečný. To jsou, vole, ekologický mástři, vole, a tak tady jdou rušit vlaky, vole, lidi tady sedí v těchto sračkách, jako to je neskutečný. Jako sorry.
Ale jak už tady můžete i vidět, tak vlastně na hraničním městečku Kehl nastoupili takový pohraničníci a začali tam grabovat takový lidi podle barvy pleti. Vytáhli jsem jednoho klučinu, který neměl občanku a to byl velmi velký problém. On se sice snažil jim občanku ukázat na telefonu, ale pro ně to byl nedostačující a takzvaně ho vytáhli. Vypadal trošku jak nějaký bratranec pana Spáčila, tak jsme si jako trošku domysleli nějakou jeho hierarchii v jeho rodině, ale nakonec nám sám potvrdil, že jeho bratranec v tom fakt není. Tady už se hezky těšíme a nasedáme na vlak, který nás doveže až do Bazileje, takzvaně městečka trojmezí Francie, Švýcarsko a Německo. Je to velmi krásný, zajímavé město a protože jsme ve Švýcarsku, musíme si trošku dát bacha na to, jestli si vypneme své mobilní data, jak vás to velmi zkáslo. Ale vlastně i tahle krátká návštěva Bazileje nám zase obeznámila, ukázala nám, jak schengenská zóna v praxi funguje, jak to tady hezky Rosťa vysvětluje a vlastně navazuje tu atmosféru přímo z první ruky. Dobrý den, můžete nám zhodnotit zase další situaci. My jsme hodnotili minule schengenskou hranici Polsko-Německo, teď jsme tady na trojmezí Bazilej, Švýcarsko, Francie, Německo. Můžete nám říct, jak to tady jako vypadá? Vypadá to úplně krásně, můžeme to říci takto. Projíždí tu tramvaj ze Švýcarska do Německa zpátky a přesně na hranici přijde německý policista se svými kumpány, tramvaj zastaví a následně si začne čekovat IDčka všech lidí, kteří tam jsou. Dále tu pak na každé odbočce, byť i do úplné prdele, stojí pan německý policajt, který z nějakého záhadného důvodu vyspovídá paní Grablí normálně. Prostě grable a teď ji odváží na stanici asi za to, že neměla občanku v mobilu. A možná ještě přiblížit situaci, když jsme překračovali vlastně hranici Štrasburg-Kehl. Tak to se můžeme vrátit opět k podobnému momentu. My jsme překračovali právě hranici Francie a Německa a právě na první zastávce vlastně nastoupili kolegové bratrance Spáčila a právě bratranec Spáčil zadržel vlastnoručně jednoho pána, který ukázal občanku, že má v mobilu vyfocenou a pán mu to nevěřil, protože měl snědou barvu pleti a tak ho vyvedl a díky tomu pan Merc dneska splnil kvótu chycení 2 uprchlíků velmi efektivní metodou, která je šetrná jak vůči lidem, tak vůči daňovým poplatníkům. Dobře, já bych se ještě zeptal, my jsme byli taky ve vesničce Schengen, kde jsme žádné takovéhle kontroly neviděli. Je to trošku pokrytecký? Já bych to shrnul takto, co člověk nevidí, to srdce nebolí. Takže vlastně oni nedávají schválně ty kontroly do Schengenu, aby se dělali, že ten Schengen existuje, je to tak? Asi bych to tak zalámoval, pane Martinčku. Děkuju. No a z Bazileje po rychlým nákupu v Lidlu my už se rychle vydáváme na nějaký spot na spaní. Našli jsme to teda v nějaký vesničce, sice jsme projeli dál, než jsme chtěli, jsme usnuli ve vlaku, ale nás to nezastavilo. Rostě si poprvé mohl vybalit tu svoji milovanou hamaku. Já jsem se zase uskromnil ve stanu a byla to dobrá noc, i když jsme trošku jako nastydli zase, ale říkáme si, hele, už nás čekají jenom poslední 2 dny, Dave, to musíme dát. Po krásným rychlým probuzení už musíme běžet na vlak, protože jsme trošku zaspali a my míříme do městečka Kosnice, které je rovněž na hranici Švýcarsko-Německo. Je to velmi zajímavý multikulturní a multioborový město, protože se v něm nachází jak ta německá minorita, tak tam zároveň už takový číhaj, trošku ty Rakušáci, takový trošku fikání lidi. Ale byl to velmi zajímavý, dali jsme se dostali takzvané radní kafíčko, hezky jsme to tam oběhli, našli jsme tam hezky symboliku a sochu pana Husa a rychle jsme pokračovali dál. A protože my už jsme se pomalu blížili, jako kdyby našemu poslednímu vysněnému cílu, a což je Rakousko. My jsme měli namířeno konkrétně na městečko, k městečku Lindau, které se nachází právě u rakouských hranic a bychom si právě mohli claimnout už tu poslední zemi. Dámy a pánové, my jsme tady na poslední naší navštívené zemi za náš tady výlet. Jsme tady a jdeme krosnout do Rakouska a pak se nám musíme do německého Lidlu takzvaně. Schengen zase nefunguje, zase tam stojí ten Magor, vole. Takže dáme pánové, prosím, uprostřed mostu. Dokonce tady už je i krásná cedule, Rakousko čistá, ale voda je teda pěkně špinavá. Asi z té bouřky, jak tady byla. Čokoládová káva. No jaká ice kaféčko, možná bych řekl. Ale jako, myslím, že už jsme v prostředku řeky, tím pádem máme finishly všechny státy, které sousedí s Německem. Takže já myslím, že už mi to chytlo, i tady mobil mi píše, že vítejte v Rakousku, takže myslím, že už to je jasný. Jup. Takže luxus, no? Co říkáš zase teda to? A oni tady dojeli, to jsou ty, co jsme tady koukali.
Co na to říkáš zase to? Je to skutečný... Co říkáš, já myslím faunu a floru? Tak pan Schmittus maximus je trošku zranitelný druh, ale myslím si, že je pořád velmi rozšířený v Německu. Každý nás čumí jako nějaký debilní koko. A tady je ještě bývalá asi celnice, bych řekl asi. Takže tak, mějte se. A protože městečko Lindau je zajímavý tím, že má takový hezký ostrůvek, který číhá do toho jezírka, tak jsme si tam ještě užili krásnou atmosféru lodiček a takového německého jihu. A pokračovali jsme dál, protože jeli jsme dlouhým vlakem, jeli jsme asi 4 hodiny vlakem do Mnichova, kde jsme potkali jednoho pana Japonce, se kterým jsme si velmi hezky povídali a nadávali na německý Deutsche Bahn. Ale to ještě nevěděli, co nás čeká, protože my jsme směřovali na jedno historické místo, jeden OG spot, který máme v hlavách my fanoušci filmu a série filmů Fuck you, pane učiteli, už dlouho vysněný cíl. A navštívili jsme OG, prostě klasickou školu, kde se nahrál pan Fuck you a byl to pro nás fakt neskutečný zážitek, jak můžete vidět. Tady vidíte naši Fuck you, pane učiteli, školu, která... Vidíme tohle, podívejme si hop. Jedna k jedný. Je to ono. Tady jdeme dál ještě, ukáž to. A ukáž tam ty automaty, kde byl s těmi automatama. Jak víš, jako tam do něj mlátil. To ono. To už je otevřený. Jsou už nedaleko, nebo? To tam byl. Jo, to je ono. Tady počkej, ukáž, jak přijde do školy ta šnáboštetka. Počkej, to je z domova. To je střihu, že? Mhm. Jo. Počkej, jaký schodů on chází? Z tam těch? Jo. Ty si kupuje a jsou nějaký sástěnky. Počkej. Si zastínek. Je to ono. Trošku jsme se ještě zahrali na Chantal, která tamhle šla zachraňovat mladý autistický retardovaný vědce, ale už náš čas se končil, zase jsme museli šprintit na vlak, protože náš schedule je velmi tight. Vidíte, to je ono. To jsou taky A to je neskutečné. A byl strašně větší v tom filmu. A tam je ten hezký plecík. To je líceky, balera. Jako luxus. A tady to je ta modrá škola, jak on se takhle on stáli z toho Chantal. Hele Chantal, hele, tam máš nějaký, ty co jsi tam byl, ale pojď pomoct, taky budeš ty malá vědkyně. Fakt? Tak já jdu, tak já běhám. Tady to je ještě modrý, ne, to jsou modrý vrata ještě asi, jak to má ten původní nátěr. A my už pomalu odjíždíme z Mnichova, směřujeme do Regensburgu. Cestou ještě míme obchod Ty Píčo, který jsme si očividně museli zachytit i na naše kamery. A ještě má takový pomyslný bod, který jsme si říkali, že bychom mohli navštívit, když je už jenom kousek od českých hranic, tak proč to nedát, když už jsme tam. A navštívili jsme krásnou Valhalu, kde mimochodem, mimo jiné, měl bystu i samotný pan Hitler, ještě když byl u moci. Takže jsme vzali pivko, dali jsme zřejmě hezkou procházku a už jsme se těšili, že se blížíme českým hranicím. Jeli jsme dál, jeli jsme do Hofu vláčkem, kde jsme ale potkali takovou jednu entitu, takového pána, který nám připomíná našeho pana oblíbence ministra zahraničí, pana bakaláře Lipavského, nebo Lipeho, jak mu my říkáme. A byl trošku, musíme říct, už na vážkách. Pan Lipy už to asi hodně vypil, byl nějaký fotbal. Můžete tady vidět, jak se zabáváme na tom, jak tam týpeček dělá saltíčka a jak tam pak nakonec usne. To je takový sandwich, takový... 30 litrů koly a bohužel to není přehánění, no. A měla to ukázku, vole. Pane Lipy, vylez ty z metku. Cože nebude pana Lipyho, že nás třeba zmátí, ale mohl by nás sníst. Já hodím tam odrazy, počkej se na to. Já mám pana Lipyho odrazy dveří. Vidíte, už spinká. Už neřve, ten čurá. Ne, už se utíral, že je spocený, vidíte to? Už něco mele. Už stává. Ne? Dobře. Já už skoro bylo reelska. Že pan Lipy nevědět v tom.
Ich muss jetzt mal nachschauen. Schau halt jetzt mal nach, vielleicht. Ja. Mohli se postavit ten jméno. Meine Freundin ist auch Sommerfest von ihr, aber ich glaube, die Vidíte tam toho lipěho lidi? A tady mám pěkně jako přiblížený. Ten skleblé už jako. Jste vidíme dneska? Hast du gesagt? Das ist völlig amüsant, deswegen mir jetzt gerade so an der Scheißweise. Jako teďka to není extrém, bohužel no. Jetzt haben wir die Takže děkuji tady zástup. Schaust dir an? Ty se tady mě ten typek pošává. A to není. Počkej, bacha. Dá zase do ruku. Já mám kapli. Třeba dá to ruku. Ich habe einen Schlüssel dabei. Pan Lipy tady trošku taky něco. Große Fässer jetzt mal leise, ne? Ja. Pan Lipy vypadá, jak kdyby vole byl pan Friedrich, vole. Trošku svetlej. Ukáž mi ho? Asi. Pokud nepřistoupí na další zastávce, jdem do píši, jako my taky. Pokud nevystoupí na další zastávce, tak by šel pryč. S panem Lipy bude ještě ukázat. Nechci spát, já nechci Lipy, ale. Po velmi probdělé noci, kde jsme zase spali na špinavý zemi v Hofu na nádraží, pokračujeme dál, máme namířeno zase do začátku, takového pomyslného počátku naší cesty do Karlmarktstadtu neboli Kamenice, kde jsme měli přistupovat na vlak právě do Kranzláhlu, který už je u hranic s Českou republikou. Bohužel jsme oba byli tak vyštěvení a unavení, že jsme dojeli až do Drážďan a pak jsme museli rychle hledat další vlak, abychom dojeli zase zpátky do Chemnicu. Naštěstí jsme to všechno stihli, přijeli jsme hezky do Kranzláhlu, nastoupili na legendární OG vlak Dukapky, jak tady prostě ukazuje i s panem Dukou, a jeli jsme přes Vejprtky do oblíbeného Chomutova, už konečně Ústecký kraj, už jsme byli jako doma. Já vás zdravím u finále našeho tripu do Německa. Je to neskutečný, podařilo se nám obět celé Německo, to všechna státama, se kterými sousedí. A za jakých 10 minut se vrátí touto vlakovou lodí, vole, TŽV Praha do Vejprt a do České republiky a dokončíme tak náš okruh. Je to neskutečné. Je to velký accomplishment. Spoustu utrpení, spoustu zážitků přinesl a je to už za námi. Extrém, ty vole, jako nachcípaní s covidem, fejkají doma, nevím. Když nám to ještě jak zarámoval, tak tady mám pana Dominika Dukapku. Co? Závěrem jsme ještě v Ústí vyslali jedno rychlé kafíčko v bagetérce, po slevičce a úplně zničení, vyšťavení labéčkem dojel do Prahy. Dámy a pánové, my jsme úplně zničení. Máme asi teplotu, prostě trošku nás bolí. A musíme jít domů se vyléčit, takže děkujeme za trip. Máme kolik? 5000 km, 72 hodin ve vlaku, čistý 3 dny. Ty se dělali pěkný, že už bych byl doma. Dobrou noc. Papa. Alpe. Das richtige deutsche Getränk, Alpafenster und Gurkensaft. SOS Havimo fan, pivem za pijem brufen. Cigo za uchem, už jsem dávno za suchem. Pivo za pivem, kilo za kilem. Každý track, co uděláme, more zabijem. Mám větší body count než je mi let. Mám úplně jiný mindset. Mám ten ice, vole, mám ten led. Mám ten ice, vole, mám ten led. Jsi hloupý koště, tak s tebou zametu. Kleký Petra chodí zásadně v sametu. Rostím tě na svým bárovým roště. Rozhodně nechálu na babičiny moště. Chci Brixnovi cecky, furt nahrávám pecky. Nejsem hokejista, jak Wayne Gretzky. Bacha na Vaška, letí péro facka. Z tvýho obličeje, vole, zbyla jenom placka. SOS Havimo fan, kurvy repatoluen. Neředíme, fetujem, načucháme, vypijem. Neředíme, malujem, bílý kněry kokainem. Na sezdovkách bobujem, posázavím mám průjem. SOS Havimo fan, potkám něco s obojkem. Říká si, že je dejdem, koukám na ní ona jen. Ty homofobe. Ty guru mezi fašistama. Ty debile. Ty hovne. Nevím, co má za lubem, přetáhnu to železem, pak to svimem odvezem, vyhodím to v Polsku. Dávám si okenu, potom co si mluvno, čistím si orgány, nemiju okno, dávám si albu skysky, sunžuješ nosem, cítím se zovky, vypadám jak kdyby tek koblihy, kolem mě trosky, ale nejsem českým ráj, baby. Používám drill, jazz nebo Wu-Tang, eres una puta, no estoy diciendo plomo o plata. Yo nunca duermo, cerveza o nada, uso cosas de segunda mano. Tengo muy poco dinero, y si tengo le más nos viva, así que no uso ropa de Prada. Eres una rata, estoy follando a tu mamá, estoy follando a tu hermana. Moje sloka zajebana, jejich sloka nemastná neslana. Dělat se mnou je lukrativní, já jsem bauč, mám pupek pivní. Moje bar jsou progresivní, my jsme lingvisti, jsme more divní.
geht fett? Kennedy war ein Berliner, mein Lieblingsessen ist ein Wiener. Potkal jsem holku Sheher, skončila taky v Polsku. SHV Mofen, kurvy repatoluen, moc rádi ho testujem. Auf Wiedersehen, mein Freund.